Venkovní žaluzie Z70 a 90 ovládané elektromotorem a tlačítkovým vypínačem. Vedení lamel je vždy ve vodících lištách. Motor je uložen ve středu žaluzie, po případě na jejich bocích. Vynašeče vodících lišt umožňují mírné odstupy při montáži od rámu okna. Hliníkové vodící lišty jsou jednoduché, po případě dvojité. Vodící lišty a jejich držáky je možno dodat v barevných odstínech dle vzorníku RAL. Lamely z hliníkové slitiny jsou povrchově upraveny speciálními odolnými barevnými laky dle vzorníku Izotra. Na okraji jsou opatřeny gumovým těsněním, které snižuje hlučnost lamel. U montáže klik je možno volit mezi dvěma variantami průchodek 45 a 90 stupňů. Krycí plechy všech těchto typů žaluzí jsou dodávány dle konkrétních požadavků zákazníka, včetně barevných odstínů RAL. Výška krycího plechu je závislá na výšce žaluzie a ovládacího mechanismu dle tabulek. Žaluzie Z50 vyráběné společností Izotra SRO je možno instalovat jak v exteriéru, tak v interiéru. Ovládání je pomocí elektromotoru, kliky nebo nekonečnou šňůrou. Vedení v ocelovém lanku potažené plastem. Lamela je bez bočního vystužení opatřena speciálním lakem dle vzorníku Izotra SRO. Venkovní žaluzie Z65 a 80 jsou ovládány pomocí elektromotoru nebo klikou. Krycí plechy všech těchto typů žaluzí jsou dodávány dle konkrétních požadavků zákazníka, včetně barevných odstínů RAL. Výška krycího plechu je závislá na výšce žaluzie a ovládacího mechanismu dle tabulek. Vyměření určeno pro všechny typy venkovních žaluzí ovládaných jak mechanicky, tak pomocí elektromotoru. Šířku měříme v ostění nejméně na třech místech. Výšku měříme nejméně ve třech místech od ostění k parapetní desce. Dále změříme rozšíření nad oknem a hloubku ostění. Důležité je změřit šířku krycího plechu, v tomto případě je shodná s šířkou žaluzie. Při montáži žaluzie ovládané klikou změříme její délku. Otvor pro průchod kabelu elektroinstalace může procházet přes rozšiřovací profil okna, překlad nebo ostění. Připevníme držáky žaluzí a krycího plechu do rozšiřovacího profilu okna nebo ostění. Počet držáků se určuje na základě šířky žaluzie, zpravidla v rozmezí 80 cm. Žaluzii spustíme do polohy, která nám umožní přístup k horní liště. Žaluzii zavěsíme do držáků, zajistíme objímku a dotáhneme všechny šrouby. Propojíme kabel motoru a nasuneme vodící lišty na lamely žaluzie. Vodící lišty přišroubujeme k okennímu rámu pomocí stavitelných držáků vodicích lišt. Nasuneme krycí plech a zajistíme ho pomocí držáků dle výšky krycího plechu. Provedeme propojení elektroinstalace. Propojíme a zkompletujeme vypínač pro ovládání žaluzie. Vyzkoušíme funkčnost žaluzie. Žaluzie je možno naklápět dle obrázku. Připevníme držáky žaluzie.
provrtáme otvor pro průchod kliky. Žaluzii zavěsíme do držáku a zajistíme. Zasuneme osu kliky do převodovky. Průchodku s klikou přišroubujeme na zeď, popřípadě na rám okna. Namontujeme rovněž držák kliky. Otáčením kliky ovládáme naklápění nebo stahování žaluzie. Žaluzie je možno naklápět dle obrázku. Stejným způsobem provrtáme otvor pro průchod nekonečné šňůry a jako u ostatních typů venkovních žaluzií, které vyrábí společnost Izotra SRO, připevníme držák žaluzie, zavěsíme žaluzii a zajistíme. Přišroubujeme držáky napínacího lanka na rám okna nebo do ostění. Provlečeme ocelové lanko, které je potaženo plastem a odolné proti UV záření. A zajistíme proti uvolnění. Otáčením vymezovacího šroubu lanko napneme a zkrátíme na potřebnou délku. Vyvrtaným otvorem protáhneme nekonečnou šňůru a přišroubujeme průchodku šňůry. Nasuneme krycí plech a upevníme ho k držáku žaluzie. Vyzkoušíme funkčnost žaluzie, kterou ovládáme pomocí nekonečné šňůry. Natáčení lamel u CETA 50 lze oběma směry. Rolety, které vyrábí společnost Izotra SRO, jsou vhodné pro novostavby i renovované budovy. Harmonicky se začleňují do celkového výrazu fasády. Boxy jsou montovány ne nad, ale před oknem, čímž nevznikají žádné tepelné mosty. Hliníkové boxy vyrábíme hranaté s úkosem 20, 45 nebo 90 stupňů a půlkulaté rolované nebo protlačované v barevných odstínech dle vzorníku RAL. Boxy určené k zaomítání je možno dodat s heraklitovou deskou. Dále nabízíme rolety s integrovanou sítí proti hmyzu Sectra. Venkovní revizní kryty umožňují případný servis rolety. Rolety jsou ovládány popruhem, šňůrou nebo komfortním elektrickým pohonem. Navíječe dodáváme ve dvou provedeních na omítku nebo pod omítku. Rolety mohou být na přání vybaveny zateplenými hliníkovými nebo nezateplenými plastovými lamelami. Rolety Thyssen, které vyrábí společnost Izotra SRO, se montují současně s oknem jako celek, který se usadí v okenním otvoru. Na přání jsou vybaveny zateplenými hliníkovými nebo nezateplenými plastovými lamelami. Ovládání je řešeno popruhem nebo komfortním elektrickým pohonem. Navíječe dodáváme ve dvou provedeních na omítku nebo pod omítku. Vodící lišty k těmto boxům je možné dodat v hliníkovém provedení. Revizní kryt je přístupný z interiéru. Po omítnutí není roletová schránka viditelná. Revizní kryt a vodící lišty jsou dodávány barevně sladěné s oknem. Měříme velikost stavebního otvoru opět ve třech místech. U rolet Vivera a Sectra měříme šířku a výšku ostění. U rolet Plasterax a Thyssen měříme velikost stavebního otvoru. Šířku a výšku měříme na třech místech. Na box nasuneme vodící lišty. Vyvrtaným otvorem přes rozšiřovací profil, po případě ostění nebo překlad, prostrčíme kabel a roletu vložíme do otvoru. Přišroubujeme vodící lišty do rámu okna, po případě do ostění, a zároveň přišroubujeme držáky boxu do ostění.
Na motoru nastavíme dolní a horní koncovou polohu pro ovládání rolety. Po elektroinstalaci provedeme zkoušku funkčnosti rolety. Připevníme revizní kryt boxu. A na kotvící šrouby nasadíme krytky. Rolety určené k zaomítání je možno dodat s heraklitovou deskou. Držák boxu a vodící lišty se zaomítají cirka 1 cm. Pozor na revizní kryt, musí být z důvodu možnosti poruchy na roletě vždy přístupný, proto jej nelze zaomítat. Montáž předokenní rolety Vivera je shodná s roletou Plasterax. Předokenní roleta Vivera, která není určená k zaomítání, má jiný revizní kryt, který je přístupný z exteriéru. Pro mechanické ovládání je nutno vyvrtat otvor pro popruh nebo šňůru ještě před nasunutím boxu. U montáže rolety ovládané popruhem nebo šňůrou provlečeme popruh. Popruh je navinut na navíječi, který dodáváme ve dvou provedeních. Navíječ na omítku a pod omítku. Navíječe můžeme připevnit i na rám okna nebo na ostění. Rolety dodáváme i v kombinaci s integrovanou sítí proti hmyzu s horním uložením pod obchodním názvem Sectra. Tyto rolety mají kombinovanou vodící lištu, lze provést montáž i pod omítku jako předokenní rolety Plasterax. Vyměříme šířku a výšku ostění. Vyvrtaným otvorem přes rozšiřovací profil, po případě ostění nebo překlad, prostrčíme popruh nebo kabel a roletu vložíme do otvoru. Přišroubujeme vodící lišty do rámu okna, po případě do ostění, a zároveň přišroubujeme držáky boxu do ostění. Vyzkoušíme funkčnost sítí. Tato roleta může být ovládána mechanicky popruhem nebo elektrickým motorem. U nadokenních rolet Thyssen se pomocí adaptéru namontuje nadokenní box na rám okna a připevní se šrouby do rámu. Levá a pravá strana boxu se pomocí ocelové spony sešroubuje s rámem okna. Takto předpřipravený okenní rám se ukotví do stavebního otvoru. Rolety montované nad okenní rám jsou vybaveny tepelnou izolační vložkou. Vodící lišta se narazí na připravené držáky. Tato roleta může být ovládána mechanicky popruhem nebo elektrickým motorem. Společnost Isotra SRO je výrobcem 9 typů sítí proti hmyzu, z nichž nejprodávanější je typ sítě C1. Předností této sítě je montáž bez vrtání do rámu okna. Sítě typu I jsou vhodné zejména pro okna s okapnicemi. Sítě typu H se používají na dveřní rámy. Rolovací sítě typu F a G se dodávají ve dvou variantách, horizontální a vertikální. Síť je rolována do hliníkového boxu a po stranách je vedená ve vodících lištách. Profily jednotlivých sítí dodáváme ve dvou odstínech bílé a tmavě hnědé barvy. Používané plastové díly odolné proti UV záření a barevně stálé. Měříme světlost rámu okna nejméně na 3 místech. U typu C1 je jednoduchá montáž. Nasazení sítě do okna pomocí plastových držáků a po otočení nanýtovaných klipů, které dodáváme ve dvou rozměrech, zajistíme síť. Sítě typu I jsou vhodné pro okna s okapnicí. Měříme šířku a výšku okenního rámu. Přišroubujeme otočné klipy profilu sítě. Nasadíme síť a otočením klipů síť zajistíme.
vyměříme rozměry ostění na třech místech. Nasuneme boční držáky a síť vložíme do ostění. Přišroubujeme plastový držák boxu rolovací sítě do ostění, nasuneme druhý držák a celý box přišroubujeme do ostění. Zkompletujeme vodící lišty, nasuneme do bočních držáků a lišty připevníme do ostění. V případě nerovností nebo pokud není ostění, použijeme hliníkový profil jako falešné ostění. Montáž rolovacích vertikálních dveřních sítí je identická s montáží horizontální rolovací sítě. Vyzkoušíme funkčnost sítě.